Přátelé, zdravím po delší době. Asi jste byli trošku překvapení, kde to sakra jsem. No, já byl taky trošku překvapen, ještě před pár týdny. Nicméně je tomu skutečně tak, že jsem v Ostravě. A musím říct, že pro člověka, který je jako z Jeseníku, tak je to vždycky takové hodně zajímavé tady být. Nicméně, jelikož rád tak jako probourávám vždycky ty mýty, tak jsem si řekl, že bych vám ukázal i nějaké okolí právě Ostravy, protože samozřejmě takovým jistým přesvědčením možná celý, tyjo, tady je převrácený strom, čím to je na to? Takovým jistým přesvědčením asi celého našeho státu je takový, že Ostrava je špinavé město, v Ostravě tam nic není, divní lidi, divná žádná příroda, všechno vytěžený, haldy a takhle. Ono to do určitý míry samozřejmě byla pravda. Do určitý míry to s těma lidma je pravda. Ale ono paradoxně právě Ostrava už v dnešní době je jedno z nejzelenějších měst. Je dokonce zelenější než třeba Olomouc, Pardubice, Hradec. No, s Hradcem je to složitější, ale dejme tomu možná i Plzeň. Když nechci Plzni křivdit, protože tam má hodně parků. Ale v každém případě to není důležitý. Důležité je to, že prostě ta Ostrava prochází nějakou rekultivací a že ta příroda vlastně v okolí, tak určitě stojí za to ji navštívit. Myslím si, že když tady v Ostravě nějakým způsobem jste a dostanete se na okraj, tak je to hodně možností právě kam se jako vydat. A my si teďka ukážeme takovou zvláštní krajinu právě na přechodovém takovém pásmu mezi tou urbání a suburbání a venkovskou krajinou, kde vlastně jsou ty zlomové svahy Nízkého Jeseníku. O tom jsme se už bavili v jiných videích, když tak vám dám tady odkaz, kdy jsem to tam rozebíral, co to jsou vlastně Jeseníky, co to je Nízký Jeseník a tyhle ty věci. No a my se podíváme teďka na část Ostravy, která se jmenuje Plesná. To je taková spíš, jako bych řekl, ostravská vesnice. A půjdeme se podívat směrem na místo, které se jmenuje Vrchovina, na Dobroslavice. Potom si ukážeme takový zajímavý místečko, schovaný, takový, jak kdyby působí to jako kanion, i když je to vlastně nějaká vytěžená štola, tuším, nebo něco takového, kde je docela pěkný i vodopád. No a potom zamíříme směr Třebovice a zpátky vlastně do Poruby, kde jsme tady začali. Máme teďka 6. prosince nebo 7. prosince, teďka nevím přesně kolikátý je, asi 7. Včera byl vlastně svatý Mikuláš. Ve většině, nebo na většině území Česka nasněžilo, tady v Ostravě se teda nezadařilo. Nicméně, co se tady zadařilo, tak to, že se nám tady ukazuje sluníčko, který jsem taky nějakou dobu neviděl. Takže možná bude nějaká lehká opalovačka, uvidíme, ale ono v těch 4 stupních to není úplně ono. No a co jsem vám chtěl říct, akorát, že jsem rád, že můžu zase natáčet a že vám můžu něco ukázat. 2 Hary Plesná. Hary Plesná. Možná Ostravačka by mi mohla vysvětlit, co je Hary Plesná. Co je Hary Plesná? To je nějaký krysí název něčeho? Ne, to je Hary Plesná. OK. Téma, dobrý téma mi napadlo. My totiž půjdeme kolem takové docela známé vodní nádrže, nebo spíš vodní ploše, ona to není úplně nádrž. To je vlastně bývalá štěrkovna, protože v nivě vlastně řeky Opavy tak se vždycky těžily štěrkopísky. No a právě v jednom tady z těch jakoby lomů nebo z těch těžících míst tak vznikla takzvaná Hlučínská štěrkovna, která je hodně využívána kromě nějakého rybaření asi, tak i pro relaxaci, pro a vodní sporty a tyhle věci. No jo, jenže máme rok 2024 a určitě víte, co se stalo v září, jaké povodně tady vlastně postihly nejenom Jesenicko, ale právě i tady tu dolní část toho toku té Opavy, protože samozřejmě Opava je přímo napojená na Jeseníky, na Medvědskou část a na Vysokoholský hřbet, kde vlastně byly ty nejvyšší úhrny. Na Švýcárně spadlo během jednoho dne 384 mm za 24 hodin. Celkově za těch 5 dní to bylo 500 mm. No a výsledkem vlastně toho bylo to, že
ty letošní povodně tak překonaly ty povodně z roku 1997, které vlastně do té doby byly rekordní, přičemž vlastně ty některé stanice měřily ten vodní stav, to znamená tu hladinu těch řek od roku třeba 1850. Tady si myslím, že to je docela už jako taková statistická, jak to říct, no, výchylka, ten letošek. No jenom teda pár informací, ta Opava protíká přes Bruntálsko do Krnova. V Krnově vlastně ta hladina byla 80 cm vyšší než v roce 1997. No a v Opavě vlastně tady tahleta hodnota té vlastně nejvyšší zaznamenané povodně byla překonána asi o 105 cm, takže o více jak metr. No a samozřejmě potom na stanicích typu Jehilov, kde právě je ta Lučínská štěrkovna, nebo nedaleko vlastně toho Jehilova je ta štěrkovna, tak ty hodnoty byly dost podobné. No a samozřejmě výsledkem toho je to, že štěrkovna je aktuálně absolutně nepoužitelná. Samozřejmě zanesená, spoustu bordelů, spoustu bahna, no a samozřejmě Bůh ví, co v tom všechno plave. Takže myslím si, že nějaký roky teďka bude tady tohleto místečko nepoužitelné. Ale když jsme tady na Ostravsku, tak nedávno jsem se dostal k takový studii nebo takovým informacím třeba o Karvinském moři, možná jste o tom slyšeli. Jsou vlastně zase vodní plochy, které vznikly tou těžební činností, kdy vlastně se potom ten terén propadl a zaplavil spodní vodou. Čili vlastně tyhlety nádrže nebo tyhlety vodní plochy, na rozdíl třeba od ty štěrkovny, tak nejsou přímo napojeny na řeky. No a teoreticky tyhlety, jak to říct, no, přírodní koupališťátka typu Karvinské moře tak stále mohou být docela kvalitní, protože ty povodně vlastně tam tuhletu část tak nezasáhly. Aha, kostel v rekonstrukci, je škoda. Nicméně tady je taková pěkná udělaná. Já ani nevím, jestli to je nějaká třeba křížová cesta nebo něco takového, spíš mi to připadá jako nějaký sochy. Dřevěný něco, jak máme v Šumperku tu linky. A nevím, jestli tohle je nějaký poutní místo. V každém případě, co můžu říct, jestli bydle v Ostravě, tak ta Plesná se zdá jako docela rozumná varianta. Ale to říkám jako člověk, který má rád prostě trošku ty odlehlejší místa. No, teďka jdeme teda směr Vrchovina a pak to stočíme na Dobroslavice. Tak přátelé, vstupujeme tady do lesu nad Plesnou. Myslím si, že to je zase takový ideální čas na to si trošku pokecat. Já budu mluvit trošku víc nahlas, protože pak si mám problém při editu, že to musím nadsazovat, ty decibely. Tak budu na to myslet. Zkušenosti jsou od toho, aby nějakým způsobem člověka posunuli v tom, co dělá. No v každém případě myslím si, že na místě se trošku omluvit za to, že nejsem úplně aktivní teďka. Nejsem aktivní z toho důvodu, že jak to říct slušně, prostě nemám čas. Tak přátelé, když tady budete pohybovat v Plesné, tak určitě doporučuji se stavit tady do kafrárny, kde můžete spolu kafrat a hlavně si můžete dát celku dobré kafe, výbornou česnečku, která vás vytáhne z jakékoliv kocoviny, i z mé. A co jsem koukal, tak i ty dortíky nevypadaly vůbec špatně. Takže jenom takový malý tip, určitě doporučuji, cenově skvělý, jídlo výborný a co jsme ještě měli, nějakou tu limonádu, jo, taky dobrá. Taky přátelé, teďka jsem se zamýšlel nad tím, co vlastně značí tady tyhle značky, protože oni vlastně vypadají podobně jako nauční stezky, ale nejsou to nauční stezky. On ještě totiž vedle klasických turistických značek, čili zkratka TZ, tak je ještě NS, to je vlastně naučná stezka. No a vlastně tahleta třetí skupina, nebo jak to říct, tyhle ty značky, tak oni vlastně propojují ty TZ s NS-kami. Takže je to vlastně jako kdyby odbočka na naučnou stezku od turistické značky. Tak ještě si něco můžeme říct k tomu nízkému Jeseníku, ve kterém se teďka nacházíme. No, konkrétně tady jde o část Vítkovická vrchovina podle města Vítkov, který je vlastně
zhruba tím směrem zhruba 20 kiláků. Možná jste slyšeli někdy o vodní nádrži Krušberk, ten je kousíček od tamať. Nejvyšší bod je, myslím, tuším nějaká hůrka nebo něco takového se to jmenuje. Tam to když tak tady napíšu, ona má asi 536 metrů. Je to takový jako nejvyšší bod dostupný, nebo který jde vidět třeba z Opavy. No a my si teďka prohlídneme jedno údolíčko právě, jak budeme klesat tady od vrchoviny na Dobroslavice. Můžou se tam objevit občas nějaký takový ty námi známé tvary typu mrazový srub a podobně, což je zase typické, teď jsem se nabod, typické tady pro tuhletu část, no pro ty naše staré pohoří. Kurdek. Nejvyšší bod toho nízkého jeseníku celkově je Slunečná, tam má 802 metrů, takže vlastně vidíte, že mezi nízkým jeseníkem a hrubým jeseníkem je nějakých 600 metrů výškový rozdíl, vlastně 700, mezi vlastně Pradědem a Slunečnou. Velmi známým vrcholem tady tak je Velký a Malý Roudný. Velký Roudný má 780 metrů a je to vlastně nejmladší, nejvyšší sopka Moravy. Takže to je jenom taková zajímavost, že vlastně tady tohleto pohoří není až tak nudný i z hlediska geologického, protože byly tady vlastně i ty sopeční jevy. No a někdy si můžeme třeba projít ještě třeba Rešovské vodopády, protože mi napadá, že se vám je nikdy neukázal, což je velká škoda. Zase jedno z vlastně výrazných údolí toho nízkého jeseníku, v údolí Huntavy. Velice zajímavé je třeba údolí Bystřičky, který vlastně končí v Olomouci. No a ještě u Štemberka tak je Dolní Žleb, což je taky hodně známý údolí. Potom ještě takovou zajímavostí tady v tom pohoří tak je město Počtát, kde vlastně z hranic na Počtát vede silnice přes takzvané Počtátské skalní město, což je vlastně takový zase soubor těch mrazových srubů, který nějakým způsobem je přitažlivý třeba z hlediska horolezení. Tak tady na Ostravsku i v těch malých tocích už se projevují následky povodní 2024. Vidíte, jak je to hodně zahloubený a nově erodovaný. Já se bojím, že tady zase hodně tlamu. A to je tím, že ono Ostravsko paradoxně mělo docela dost srážek, víc než se vlastně očekávalo a víc než předpokládali modely. Není to úplně způsobeno nutně návětrným efektem, ale zkrátka ta vlhkost se tady začala srážet o něco více a nebylo úplně výjimkou, když těch 300 mm za těch 5 dní tady spadlo. No a výsledkem je to, že toky jsou o to víc erodovaný, což je krásně vidět tady na tom břehu, nárazovém břehu. Tamhle taky. Tož jsme na vrchovině, což je dnešní asi nejvyšší bod, mám takový tušení. Ten vrcholek je za mnou, tahle velehory. My teďka zamíříme tady do tohle údolí, cítíme tím směrem. Obávám se, že tam bude zase hodně bláta, takže nevím, o co se tady vlastně snažíš. No a potom zase do kopce, no. No, co vy, jak chodíte ven? Máte v plánu nějaký treky v prosinci? Bývá docela dost pochodů, co jsem koukal, různých třeba novoročních nebo vánočních. Z toho našeho regionu, tak hodně třeba na Bouzově něco je. Teďka nedávno byl mikulášský pochod v Medlově, který jsme si vlastně točili už asi před rokem. Z toho je taky video. No a taky můžete teda vědět, jestli chodíte taky ven. Bylo mi 27, ale teď mi je 26. Ale ráno mi bylo 60. No, přátelé, řekl bych, že tohle je docela dostatečný důkaz toho, že se tady asi prodrala nějaká povodňová vlna. Počím, jak to tady funguje, nebo nefunguje, možná se to strhne a bude to být docela zaslušný pád. Bojím se, že když na to šlápnu, tak se to provalí. Tak uvidíme, bude prdel, ne? Hančua!
Tady je krásně vidět níva Plesenského potoka, ten zarovnaný povrch. Vždycky je to vytvořeno vlastně z těch sedimentů, co si sem ten vodní tok přitáhl. Kde v vrchní části dochází k erozi a tady k akumulaci naplavenin. Tak tady zase pro změnu jsou docela pěkné louky u Dobroslavic. My teďka nějak projdeme a rozhodli jsme se, že se ještě podíváme na Dílešovickou vyhlídku. To by mohlo být dobrý, ne? Nejlepší. Nacházíme se v Dobroslavickém parku. Teďka nás bude čekat krátká cesta přes asfalt, ale opravdu je to krátký, že to tolik nevadí. Půjdeme se podívat k aleji, tam je právě ta vyhlídka, o které jsem mluvil. Tak přátelé, tady jdou krásně vidět ty zlomové svahy toho nízkého Jeseníku. Máte rovinu, rovinu, rovinu a najednou padák dolů. Tady toto konkrétně je Lešovický kopec a jsou docela slušný serpentíny. No a tady je nějaké místo k odpočinku, které bude právě teď využito. No a to, na co koukáme, tak už vlastně není Česká Vysočina, ale je to součást východoevropské nížiny. Konkrétně jde o Opavskou pahorkatinu, kde je nejvyšší vrchol Almín kopec. To je tam někde tímhletím směrem, má asi 315 metrů, nedaleko Oldřišova a Kobeřic. Tady to město, to je Dolní Benešov, Kozmice, Děhilov a tady někde pod námi je Háj ve Slezsku a samozřejmě Dílešovice. Přátelé, prosím vás, ještě jedna taková poznámka, tamhle to město jsem zapomněl říct, že je Hlučín. Není tam jenom Děhilov, Děhilov je vlastně ještě více tam za těmi stromy. Toto je město Hlučín, což je vlastně ORPčko, obec rozšířenou působností, která vlastně tvoří takový mikroregion Hlučínsko. To je vlastně všechno tady tohleto. Tak, tady jsme pod těmi zlomovými svahy toho nízkého Jeseníku. No a stejně jako v Krušných horách, tak někdy na těch zlomových svazích se právě nacházejí náleziště různých kovů, různých minerálů. Je to bober. Bober, kurva. Tak jo, tak vodopád se nekoná. Připomíná mi to trošku Choťský vrchy. Už jsou tady hadice a je po srandě, ale tady je krásně vidět ten výkroj, kde vlastně ta voda působila tu erozi a dopadala tady. Teďka tady pod nás. No tak o to méně zajímavé místo to je. A my zase můžeme jít. No samozřejmě toto je bývalý lom. Ani nevím, na co to mohlo být, buď na nějaký ten kov, nebo možná i stavební kámen, cokoliv. Možná břidlice, jestli by to mohla být. Tak za mnou můžete opět vidět důkaz síly Opavy, síly řeky Opavy. Můžete vidět, máme tady různé balvany, nánosy. Nevím, jestli třeba tady ten ostrov tady vůbec byl, neštěrkový. Jo, ale malý. Jo. No a tam se strhla trošku stráň. Tak tady to jde vidět, že se to přelilo vlastně i z toho valu. Tady na druhou stranu, kde máme pozůstatky vlastně po těch původních. Ono to všechno je zátopová oblast, ono to vlastně jako je přirozený jev. A samozřejmě tím, že prostě jsme si trošku s těmi řekami, říčkami hráli, a v podstatě jsme je narovnávali, tak tím jsme tomu moc nepomohli. No a tady jde pěkně vidět, jak se to tady pěkně drží doteď. Tak tady na těch stromech jde asi vidět, pokud ta voda byla. Kyblik. Slušný, slušný. Slušný, slušný. Tady máme přírodní rezervaci Štěpán, což je vlastně pokračování zase té nivy tady téhleté řeky Opavy. No a co mě překvapilo, a to taky malý důkaz, zase jsme furt v Jeseníkách ještě, takže tady je chřástal. Chřástal polní, jeden ze zvláště chráněných druhů, typický právě pro Jesenícko, pro nízký Jeseník a tyhle oblast.
No a ještě, když se tak zamýšlím nad tím, tak tady vlastně nalevo od nás jsou stále nějaké kopce. A tady je to trošku geomorfologicky složitý, protože teoreticky ta Opava by měla právě ukončovat Nízký Jeseník. Ale v některých publikacích se uvádí, že vlastně ten Nízký Jeseník pokračuje až na Landek, který je z části snad napůl uměle vytvořený. Já myslím, že tam je nějaká halda nebo něco takového. Tak někteří považují Landek za ukončení Nízkého Jeseníku, někteří to považují už za tu opavskou pahorkatinu, za její pokračování, nebo za část dokonce Ostravské pánve. Takže to je jenom takhle pro zajímavost. No a vodička se samozřejmě dostala i sem, ale potom tam dále je normální, nevím jestli to je rybník nebo co to je. Rybník Štěpán. No už nám zapadá slunce, máme 3:30, tak je nejvyšší čas. A my už pomalu budeme končit. Ještě tady od Rozcestí půjdeme na Martinov, z Martinova do Poruby. Tímto dneska ukončíme. Začíná se nám tady tvořit radiační mlha. Značí to, že nám bude za chvilku asi pěkně chladno. A hlavně se tvoří přízemní inverze. No, koukejte na ty mraky vzadu, to se mi hrozně líbí. To je taky zajímavý. Nebo atmosféru. Musím říct, že na prosinci se mi strašně líbí západy slunce, protože trvají nejdéle. A jsou dlouhý takový ty zlatý hodinky. Problém je v tom, že málo kdy je slunce. Hele, loďka. Tak jo, přátelé, už jsme teďka v Martinově a jdeme směr na tu Porubu, což asi jde docela poznat. No, dneska to teda bude nějakých asi 22, 23, 24 km možná, takže pohodička. Včera to bylo s tím během taky 22, takže aspoň trošku pohybu už zase mám a jsem takový šťastnější. No, trošku jsme si neukázali tu Hlučínskou štěrkovnu, ale ono tam teďka není úplně co k vidění. Je to hodně zanesený, zaneřáděný, nekoupatelný. My jsme se tam chodili právě otužovat, tak teď máme trošku útrum. No a já vám děkuju za zhlédnutí a díky za podporu, budu se těšit u dalších videí. Tak čau.